Chceš počít ho dělat? Už se prebral. Ty to děláš video? Hej. Tak já zase přestanu kecat. Ty kecáš stále. Jsi jak papa. To není pravda. Co můžeš zeptat to? Někoho, kdo mě zná, ten ti řekne, že jsem málo mluvnej. No dobré. Tam už se celé dáví na tom kopci. Naša osada. Je slovní popis, jo? Ok. Tam tej palmy jsem byl čurat. A doufám, že nám už spravili raňajky. A tuším, už umývali riady pri studni. Od včerajšieho tažínu. To všetko vyhodili do studne. Teraz nám z toho uvaria čajík. Ja myslím, že to snedli po nás. Hej. No, nechce si to nevyhodit, tolika masa. A nebo se má to, ta kočka je dvakrát tlustší, teda ale tady kočka.